Ahoj, já jsem Akejte, dneska zase u Robloxu a dneska tady mám Vendu. Čus. A cože to hrajem? YouTuber Tycoon, pro dva. Jo, YouTube Tycoon, takže je to pro dva, takže vidíte, máme krásné dvě dveře a budeme zase spolu s Vendou závodit, jako u něj předtím na streamu jednou. Jo. Kdo toho má více? Já, protože já už mám první Tycoon. Dropper. První Tycoon máš, jo? Jo. Mm-hmm. Čekej, jo, já mám 240, jenom sakra. No, a já už kupuju třetí. Počkej. Proč máme stejně? Já jsem čekala tvoji reakce. Jak jsi to udělala? Ale nevím. Tohle není fair, lidi. Zase tohle... nevím. Bože můj. A celkem bych chtěla, aby tady zase chodili ty... Hele, padaj tady bedny. Oh, jinak Maki, no. Možná bys měli říct, že další díl bude u mě, že? Jo, další... Tak ne, nejsou tady bedny. Jsem myslela jako, že tam jako spadla. Ano, další díl bude u Vendy. Výjimečně jsme si to vyměnili, že oni, že u něj většinou jsou vždycky první díly a u mě až druhý, tak tentokrát je to u mě naopak, u mě první a u něj druhej. Se vyjádřit. Ale nech mě bej to. No, Maki, co je ten zvuk furt? Kupovat. Co myslíš? Jak když přes něco přejdeš, ale nemůžeš to koupit. To je prosím tě... od jiných hráčů mám dojem. Bože, proč to je i u nás? Co? No to cvakání, teda toto. Co? No to, že to někdo zkazí. Takhle, no nevím. U jiných hráčů to je, no. To je pěkně debilní. Já už můžu další. Zmetku. Ale škoda, že nevidím tvoje peníze. To je škoda, no. Jako jo, kolik stojí další? 2,5? Hrozný. Možná bys měli začít stavět ty volsy a podobně, no. No to určitě, aby si pak mohl koupit další ten, co? Ano. Ale škoda, že tady nepadají většinou takhle v těch tycoonech, tak padají takový ty bedny, že jo? Zlatá, zelená a dostáváte za to peníze. A tady nic. To je pravda, no, že dej vůbec nic. Což je celkem škoda, že jo? Je to škoda. Já jsem zase rád na druhou stranu, no. Aspoň Maki nemá peníze navíc. Ale mě to štve. Já chci peníze navíc. Nic nedostaneš. Kolik máš peněz? Kolik ty? Neřeknu, ptala jsem se první. 2000. 2100. Já už 2200. Taky. 300. Taky. 400. Furt nemáš, viď? Nebo jo? A já už můžu! Počkej, jak to, že ty už máš? Běžela jsem tam hned, jak jsem měla 2,5. Jsi zmetek, ty, to je hrozný s tebou. Já úplně... bože. Co? Dobře, hele, tak já už koupím tu stěnu. Asi začneme těma stěnama, teďko, ne? Jo, začni se stěnama. No, koupím i Owner Door. To už taky koukám, máš. Oh. Co to je? Co to je za ptáka? Jdeš si taky? A? Ne, ale on není vidět. Vidíš to? A jo? A co to je? Ona jde za tebou. Ne, já už ho nemám. Já už taky ne. Kup si vlastní. Ne. Jo. Možná za 700 tam bude něco, uvidíme. Třeba jo. Třeba něco jiného, počkej. Schválně, Maki. No, mohlo by tam být něco jiný. Ne. Tak tyhle ty tycoony nesnáším, když jste tam dva a oba dva mají úplně to stejný. Jo, je to pěkně trapný. To je úplně na houby. Pěkně trapný to je. Já už jo. Mám další ty. Hele, další floor je za 1400. Mám. Jak jako mám? No, prostě jako mám. Ne, nemáš, ti říkám. To neznáš, co? Že mám. Ty nemáš, viď? Mám. Nemáš. Mám. Maki, nemáš. Mám. Ale... Mám. Aha, je tohle hrozný. Ano. Já už mám taky. Dobře. Zjistí, kolik to tam stojí. Hodně. Nemáš na to. A to je? Řeknu. Tak já si trochu našetřím. 2000 to je. Dobře. Prostě nemáš na to, já to vím. Už to mám. Hej!
A cože mám koupit? Ten konvejer, ne? Kup to. Nemám peníze. Jo, je to ono. Jo, ale dropper stojí 3. To fakt? Jo. A už mám 2000. Bomparam. A já jsem si koupila už světla. Fuuu. Už mám krásné světla a ty nic. Fuuuj. Ne. Mně mi přijde, že mi ty peníze jdou prostě pomalejc jak tobě. Ne. Kolik máš? Málo. Já mám furt ještě ani tisícovku. Mně to fakt jde hrozně pomalu, čím to je? Ne, jde to rychle, jde to stejně. Já nevím. Já nevím, jaký mám 3000. No vidíš, ty máš 3000. Já nemám ani 2,5 ještě. Mám dropper. Jo, další stojí 47. Aha. Tak na to nemám. Ani toho mít nebudu. Prostě Maki má cheaty, Maki cheatuje. Nemám cheaty, co bych s nima dělala, prosím tě? Máš cheaty. Nemám. Ale jo. A co bych s nima dělala, prosím, řekni mi to. Dává si peníze. Jako v simíkách. No to určitě. Co se nadělat vůbec venku? Nic. No, já mám nějakou helikoptéru, koukám. No to tam je, no. Jak něčemu ta helikoptéra? Jak já to mám vědět, běž to zjistit. Tak jdu. Budu na tebe koukat. Maki? Jdu za tebou. No, budu za prachy. Tak už nejdu za tebou. Bože můj. Mám 47! Ale no tak. Tak ví to, dnes mě koupit během toho, jak tam jdu. To se mi stává hodně často. Další stojí 7. Wow. No, tak to bude na dlouho chvilku, no. Bože, to bude na dlouho. Zatím si koupím asi pak ty stěny, nebo tady nějaký zase něco za 1500. Kup všechno, počkej, mám taky, už mám 5000. Proč jsem furt za tebou, to je hrozný. Já nevím. Dobrý, hele, 7000. No, to jen tak jako asi neušetřím. Kde máš ty stěny? Tady. Ty za 3000? Jo, za 3000 a další jsou za 4,5. Ježi, to je hrozný. Jo, je to hrozný. Je to fakt bída. Total, ale... A tak to... zatím si budu kupovat takhle tohle. Co tohle? Tohle doteď nevím, na co je. Co? Tohle. Buď s tím skáčeš, že musíš rychle... Jo. Jo, skáču. Já furt nevěděla, na co to je. Víš, Maki, když je to pružina? No to jo, ale já jsem myslela jako, že ji na něco použiješ, a ne, že budeš jenom skákat. Ne. To je trapný. O, teďka musíme čekat. Kop si ty světla. Ne. A proč ne? Zbytečnost. Jasně, ty chceš být dál než já, co? Už máš 7000, viď? No nemám, no furt ani 6 ještě nemám. Takže už máš 5. To je strašný, prostě jak to jde pomalu. Ne, ty chceš prostě být jenom dál než já. Ty už... Já ti to řeknu. Já dobrý, tak už mám koupený. Cože? Už to mám koupené. No, ty ti říkám, že chceš být dál než já. A tak mě to nevadí, já už si to jdu taky koupit, jo? Cože? Zákaz. Už mám další za 11, jako fakt. Jako vážně. No. Ale Vendo, tobě ještě chybí tady věci okolo, mě už ne. Mně to nevadí, já si hezky ušetřím na ty dropry. Radši, co? Jo. Chamtivej. Je to lepší, že jo? Co si budem? Ale tak... Ne všechno je prostě jenom o droprech. Ale aspoň mám potom víc peněz jak ty. Myslíš? Doufám v to. Víš, co je doufat? Nebudem to tady vysvětlovat, jo? Počkej, co tady máš? Ty jsi ani... Jo, ty máš tu... Jasně, pružinu. Já jsem to úplně zapomněl. Ano. A kolik máš teďko, Maki? 6-7. Tak celkem mi to začíná těšit, že mám víc peněz jak ty. To nevadí.
Ale já chci nějaký... Co? Bedny. Nebudou bedny, Maki. To je ale škoda, víš to? Ne, není. Ale je. Ne, není. Jo, je. Je to v cajku a já už mám 11 000. Já taky. Do hajzlu. Co jako myslíš, že jako budeš dál než já? Jo. Ne. Jo. Ne. Sakra. Jo, teďka se to kolik stojí? 12 700 pade. No dobrá. Já si zatím půjdu poskákat, jsem se chtěla šlápnout, jdu si poskákat po světě, jdem se tady podívat na ostatní hráče. Tady ještě nikdo není, teda nikdo není. Ale já chci jít sama. Počkej, proč skáčeš tak vysoko? Počkej, zůstaň. Stoj, stoj, stoj. A 3, 2, 1. Teď. Vidíš? Asi, že to je moje? Tím to nesmí být. Zákaz. To je divný, ale... Ale... Skáču! Tady máme krásnou zelenou. Už si staví třetí patro. Tamhle ty taky třetí patro. No, já jsem tady tak jako na to koukal. No. A zjistil jsem asi, Maki, no, že oni jsou fakt asi jenom tři patra. A pak máš konec. Jo. No. O, tak to je ale dobře. To je pěkně na prd spíš, ne? Proč? No, si vem, že jako... Jak dlouho natáčíme, že jo? Chvilku. No právě. 12 minut. Já chci koupit jenom za těch 12... O, já už na to mám. OK, lidi, když teda to má jenom ty tři patra, tak já už mám dokončení tohleto, jako by co se týče dropperu a Venda už taky, takže to necháme na díl k Vendovi, takže se určitě koukněte pak k Vendovi na Roblox kanál a... Uvidíte půlku videa u něj. Takže se mějte krásně a čus. Čus.